hezký den přeju všem divákům magazínu Travel Journal. No a já dnes začnu tak trochu pohádkově. Bylo nebylo, za devatero horami a řekami žil byl jeden král, ale nebyl to jen tak obyčejný král. Na trůn nastoupil už v roce 1946 a je to tudíž nejdéle vládnoucí panovník světa. Jeho poddaní ho mají velmi rádi, těší se velké úctě a oblibě, no a jeho zemi se přezdívá země úsměvů. Tou zemí je Thajsko a já myslím, že jeden velký suvenýr právě v podobě úsměvu si z Thajska přivezl i náš dnešní host Pepa Středa. Dobrý den. Dobrý den. Tak Thajsko, to je destinace, která láká každý rok spoustu Čechů. Vyrážejí tam batůžkáři, dobrodruhové, lidé, kteří si chtějí odpočinout u moře. Za čím vším jste tam vyrazil vy? Tak já jsem tam vyrazil především za fotografováním, ale nebylo to náhodné, protože tím vším, co jste říkala, Thajsko prý oplývá, tak jsem se byl o tom přesvědčit a je to tak. Trošku si připadám, jako když jsme tady agenti cestovní kanceláře a lákáme do Thajska, ale ono je opravdu úžasné. Čili lov fotografických snímků, lov těch nejzajímavějších záběrů. Ano. Věděl jste přesně, co chcete v Thajsku fotit, nebo jste se tak trochu svěřil do rukou náhody a osudu, kam vás vítr zavane, to budete fotit? Tak ono je to vždycky částečně tak a částečně ta druhá strana. Nějaký plán musíte mít. Já jsem tam byl dvakrát, dvě cesty jsem tam podnikl a máte omezený čas, nebo bohužel já ho mám omezený, takže nezvládnete všechno a děláte si nějakou představu o tom, kam pojedete. A pak samozřejmě nejhezčí, když se dostanete někam jinam, co neplánujete, a tam je to většinou nejhezčí, protože se utrhnete od těch míst profláklých. Kde jste se tady v Thajsku přesně pohyboval? Jedna cesta byla na jihu, jak je poloostrov Phuket, tak v tom okolí, v okolí toho zálivu, po ostrůvkách, a víceméně jsem to věnoval moři a plážím a tomu, za čím tam většinou lidé jezdí. A druhá cesta byla do vnitrozemí, naopak na sever, do pralesů a k barmským hranicím a do těchto končin. Každý, kdo do Thajska přijede, tak se nejprve musí zžít s dopravou. To je asi alfa a omega všeho v Thajsku. Takže co, řekněme, upoutalo vás, co se týče dopravy? Tak dopravu začnete většinou letadlem, kdy tam letíte, což je paradoxně místo, kde potřebujete nejvíc oblečení, díky podle mě podivně nastavené klimatizaci v letadlech. Pak se slíknete a pak už se po Thajsku pohybujete v trenýrkách a v tričku v zásadě a v žabkách. A první, na co narazíte, jsou všude přítomná kola, motorky. A pokud se nebojíte teda jezdit vlevo a na motorce, tak je dobré si půjčit skútr, což vychází velmi levně, a na něm můžete objet lecos v Thajsku. A zajímavé pozorovat vlastně místní, jak jezdí na skútrech, protože jednak na nich převáží cokoliv a jednak jsou ochotní tam nastoupit ve mnoha lidech, tak já jsem pak zkoumal, v kolika je vyfotím, a toto je maximum, co se mi podařilo zachytit na jednom skútru. Čili pět osob na jednom skútru. To by si asi tady leckdo nedovolil vjet tedy v pěti lidech na jedné motorce, ale tam prý motorku má každá rodina, čili je to tam běžný dopravní prostředek a podle toho asi vypadá i ten dopravní provoz. Celku ano, ale nikdy mi to nepřišlo nějaké nebezpečné, nebo je tam prostě mumraj azijský, ale na té motorce se vyhne každý každému, takže to je dobré. No a do toho všude přítomné autobusy, tuktuky, rikši. Tak, všech možných velikostí a druhů, a až po velké autobusy a všechno mezi tím. Oblíbené jsou právě takovéhle dodávky, které jsou otevřené a nalézáte, vylezáte vždycky v Ázii. Když přijedete z Ázie, tak si musíte zvykat, že existují stanice a že nemůžete nastoupit kdekoliv a podobně. Člověk by si ale taky měl dát trošku pozor, když už tedy využije nějakého toho tuktuku, aby si cenu domluvil dopředu, aby potom nepřišlo nějaké nepříjemné rozčarování na konci cesty. Ano, to je zásada o ceně smlouvat dopředu a většinou pak není problém, co se prostě dohodne, tak to platí. Hlavní město Thajska se jmenuje Bangkok, někdy se mu také přezdívá Benátky východu, protože to je město propletené různými vodními kanály, tak využívají třeba obyvatelé Bangkoku i takovou tu říční dopravu?
V Bangkoku speciálně ano, tam jsou hodně plné silnice, takže tam, kde se dá jezdit po kanálech, tak se s výhodou využívá lodí, které tam jezdí zase všech možných velikostí, rychlostí a typů. A pohyboval jste se po Bangkoku třeba i jako pěšák, musel jste se naučit zvládnout, vyhýbat se, přecházet ty mnoha proudé silnice plné všech těch motorek a autobusů? No určitě. Pěšky nechci říct skoro nejvíc, ale hodně, protože to člověk nejvíc vidí a může nejvíc zachytit. Bangkok je město, které se může pyšnit mnoha nej, třeba je také zachyceno v Guinnessově knize rekordů, co by město s vůbec nejdelším názvem na světě, kdybychom to chtěli přeložit do češtiny, tak by to prý bylo několik desítek slov. Jak zapůsobil Bangkok na vás jako takový velký mumraj? Bangkok je opravdu mumraj a je tam hodně jako různých poloh a různých i čtvrtí, když to tak řeknu. Užijete si tam památek buddhistických a klášterů, paláců, pak taky mrakodrapů a vlastně výstavní nové čtvrti a i tržnic a takových částí, které jsou možná pro našince nejzajímavější. Asi nejznámější takový ten nejširoký bulvár se jmenuje Khao San Road. Tak prošel jste se tam, nebo vás to tak znechutilo už na začátku, že jste raději to vzdal? Já myslím, že jsem ho musel neminout, ale nezanechal ve mně nějaké stopy. Spoustu právě lidí, ten Bangkok jim přijde takový velmi rušný, někdy je to až únavné, takže raději řada lidí odcestuje právě na ten jih, kde jsou ty nádherné pláže, které asi všichni známe, například z velkofilmu Pláž, kde byly zachycené opravdu ty nejkrásnější pláže, to moře, všechny ty skály, které ční z toho moře, takže můžeme se přesunout raději na jih, tam bude trošku klid, tam asi je ten správný čas na relaxaci. No je otázka, čemu říkáte klid, je to zase občas takové paradoxní, že tam je takového národa, když to tak vemu, že v takových těch hlavních střediscích a na hlavních plážích tak rozhodně klid nenajdete a spíš je to pro ty, co chtějí to všechno ostatní, včetně nočních barů a rámusu a randálu, který z toho plyne, ale když chcete, tak si dokážete najít i ostrůvky nebo pláže zapadlé a třeba na kajaku si tam dojet a to myslím, je to krásné, že každý prostě si najde to, co chce. Vidíte, to mě trochu překvapujete, protože já jsem právě z různých prospektů cestovních kanceláří nabla dojmu, že pláže v Thajsku... Tohle je typický případ té pláže, kde se to... Tak tam je jedna loď výletní za druhou a tam to vypadá takto, takže děs a hrůza. Stejně tak, když jsem si myslel, že tam na nějakou pláž dojedu a tam to vyfotím samozřejmě bez lidí, no tak to bych se musel najmout zvláštní člun jenom pro mě a dorazit tam na východ slunce někdy, než začnou jezdit ty agentury. Takže takhle úplně to na těch profláklých místech nejde. Tak to já vlastně musím svým způsobem i poděkovat za to, že jste mi takhle otevřel oči, protože takovéhle záběry se z těch prospektů cestovních kanceláří, to se člověk nedozví, že tam je hlava na hlavě, že tedy nejenom Středozemí je obleženo turisty, ale i to Thajsko. Fotograf musí proti proudu, protože v ty běžné hodiny vlastně nefotí skoro nic, vyjma třeba takový snímku, kdy tohle je příprava na pláži, na večerní kavárnu, kdy se rozloží stolky, koberce, koberečky a různé polštáře. Třeba ostatně vy jste nám přinesl jeden z těchto trojúhelníkových polštářků. Dovezl, protože to je pohodlná věc, prostě všech možných rozměrů a se na tom rozvalit, tak to i domů se to hodí. Je to tedy praktické, to znamená takhle, do podpaží, pod hlavu, pod záda, jak ještě se vám stídá, možná povede. I pod nohy. Ano, jak se vám na to povede lehnout, tak to máte, ale jsou samozřejmě, já jsem nedovezl komplet i s tím lehátkem, protože to bych do letadla nedal, už tohle bylo až. Každopádně spočinout, když si člověk najde nějaký klidný kout na té thajské pláži, tak to je asi příjemné. Ano. Tvar Thajska má, někomu připomíná v mapě hlavu slona. Má takový ten výběžek. Tak když teď odbočíme od těch pláží a od moře, měl jste možnost se setkat s thajským slonem? Měl jsem možnost. Já jsem k tomu přistupoval tak
rozpačitě, že co jsem slyšel, že ty sloní farmy, nejsou ty sloni tam vždycky úplně v pohodě a ošetřování, a že to je taková atrakce zase pro turisty, které se trošku vyhýbám, ale na té cestě jsem byl s kamarádkou, která chtěla rozhodně na slony, takže mě přemluvila, že jsme vyrazili na takovou hodinovou projížďku na slonu a byl to teda zážitek neuvěřitelný. Slon je krásný zvíře s hebkou kůží, což člověk, když si na něj nesáhne, tak netuší. A byli jsme se s ním koupat, vyráchal nás v řece. Takže postříkal vás. Ještě, že teda včas jsem tušil, že foťáky musím nechat na břehu, že si jen tak tou řekou neprojdem, ale takže nakonec to byl krásný zážitek. Ano, to jsem slyšela, že prý je možné nastoupit na slona, projít se nějakým lesíkem, parčíkem, možná kousek džunglí. Tam stojí babičky, které prodávají banány a těmi banány je možné za chůze krmit ty slony. No, my jsme pak na závěr, když jsme přijeli, tak jsme ho mohli za odměnu nakrmit cukrovou třtinou, tak měl taky tak naučené různé, že jste to dala za záda, on vám tam chobotem různě tohle dala šmátral, tak to jsou takové turistické lahůdky, ale bylo to nakonec příjemné. Thajsko je plné různých adrenalinových zážitků. Já myslím, že kdo si chce pohladit tygra, tak si také tu příležitost najde. Zajímavé jsou, myslím, třeba treky do hor, do džungle. Vydal jste se třeba i tímhle směrem? Tak v obecné rovině je tam trošku pro našince obtížná chůze do hor nebo orientace, protože jsou zarostlé hustou džunglí a tam, kde není pěšinka nebo trasa, tak se moc nepodíváte. Takže třeba v těch ostrovních částech se mi podařilo na jeden vrchol, kde byla vyhlídka, vylézt a tam teda jako fotograf jsem tam za ty dva dny musel asi 4x až 5x bych nachytal to počasí, které jsem potřeboval. A pak ve vnitrozemí je to zase otázka na nejvyšší horu. Thajska vede asfaltka, je tam vojenská základna a stupy královské a dojede tam po asfaltu, ale jinak pak do těch vesnic u banské hranice, tam samozřejmě už se jen tak nedostanete a zase na zvážení, jestli tam jet nebo ne, protože každý turista tam přináší civilizaci a vlastně zabíjí tu kulturu, která tam je. Takže zase jsem to řešil, jestli ano nebo jestli ne. Nakonec i z časových důvodů jsme se jenom do první nejbližší vesnice, kde turisti jezdili ve velkém počtu a oni i byli nastaveni na ty turisty a měli tam všechny možné textilie a prostě byli už na turisty zařízení, tak to byl takový skanzen, tak doufám, že jsme jim pomohli a neskazili nic, co jsme nechtěli zkazit. Když se člověk tedy vydá na nějaký takový ten trek do džungle, leze na nějakou horu, jde několik kilometrů, tak to se pozná to pravé fotografické nasazení, protože my tady máme váš fotoaparát, se kterým fotíte tyhle nádherné panoramatické snímky. A pojďme si připomenout, kolik takový foťák váží. Vy musíte mít na zádech hodně kilogramů fotový zbroje. Tak moje fotovýbava je tak okolo 7 kilo. Takže v Thajsku pohoda, protože nemusíte mít spacák péřovej, nemusíte mít všechny ty oblečení a další věci, takže vlastně pro mě to bylo nalehko, ale máte pravdu, že to pronese a preferuju tenhle panoramatický aparát, který ještě na svitkový film točí objektivem, takže zabere opravdu široký úhel a má svoje specifika a tím fotím vlastně panoramatické fotky, které pak z nich dělám výstavy a vydávám kalendáře a tím trošku to chci ukázat v jiném formátu, než je obvyklý, protože to, co běhá tady, tak je vlastně digitální záznam z normálního digitálního aparátu. A to by mě tady teď zajímalo, kolik si takový profesionální fotograf, z kolika týdenní cesty po Thajsku? 3, 4? 3. 3 týdenní cesty po Thajsku. Kolik si přiveze snímků? Protože znám kamarády, kteří jsou rekordmany v této oblasti a jsou si schopni přivést tisíce fotek a potom to leží v počítači. Nikdo to nepřijde. V počítači je to jedna věc, to bohužel tak dopadá. U toho svitkového filmu je to jiná kapitola, protože na ten film se vejde 6 snímků a při dnešních cenách jedno zmáčknutí je 50 korun, takže tam si to trošku rozmyslíte. A vezu takových 30-40 filmů s tím, že tak 200 těch panoramatických záběrů člověk doveze, aby z toho dokázal udělat výstavu, kalendář, aby mohl z čeho vybírat.
No a potom je to tedy asi velké dilema, která ta fotka je vlastně ta nej, která se dostane do toho kalendáře. Musel jste si někdy hodit korunou, nebo máte někdy tak, jste tak na vážkách, že se nemůžete rozhodnout? No mnohokrát, je to vždycky taková každoroční alchymie, co tam vybrat a co nevybrat. A no, ale tak to je taková ta tvůrčí, to je na tom to hezký. Pojďme dál, vrátíme se do Thajska. Slyšela jsem, že to je země, nejenom které se přezdívá země úsměvu, ale také země, kde není den, abyste nepotkal Buddhu. Je to tak? Ano, to je tak. Oni jsou praktikující buddhisté a buddhismus je... Má lidský rozměr, který se na každém kroku ho potkáte, a to je tam také to krásné, protože je to i víra, která je pro lidi úsměvná, není nějak zničující, je naopak je dobrá, takže já myslím, že to naopak patří k tomu Thajsku. Také samozřejmě to má zase takové ty paradoxy, že jdete do kláštera, kde se dávají ty mince do těch krásných měděných nádob. Teď ta fronta, to tam všichni to tam tak jako naskládá za váma, jde holčička s kbelíkem a to tu zase sejpá a odnáší, že jo, aby se to tam vešlo. Tak to jsou takové už pak civilizační, ale ten rozměr jinak buddhismu je patrný na každém kroku a je hezký. Právě Thajsko se může pyšnit mnoha nej. Teď máme možnost vidět jedno z těch nej. Jsou to obrovské sochy Buddhů. Já jen jsem si tak namátkou našla, že nejvyšší stojící Buddha 68 metrů, největší sedící Buddha 42 metrů. To k tomu člověk přijde a musí mu padnout opravdu bradáš na zem, když to vidí, jaké to jsou obrovské stavby, často jsou pokryté zlatem, mají tam největší stopu Buddhy, takže to jsou opravdu nádherné artefakty. Ty sochy jsou od malých a nejmenších až po veliké a jsou to krásné dominanty, když nic jiného architektonické. Asi úcta velká i pro Evropana, který když to před sebou vidí tohle velké dílo, tak opravdu musí smeknout. Určitě. Navíc tedy kromě velkých a malých budhů je také Thajsko zemí klášterů. Podle mých propočtů by jich tam mělo být kolem 40 tisíc. Měl jste možnost některé z nich navštívit? Nevím, jestli 40 tisíc jich, ale jelikož je potkáváte všude, tak určitě hodně. Rádi jsme se vydávali do klášterů a v tom vnitrozemí, když jsme zavítali do západního Thajska podél řeky Kwai, až vlastně k barmské hranici, tak tam je městečko, které má část teda thajskou a část monskou, což je zvláštní skupina nebo národ, který barmci vlastně vytlačili. Nechtí je až do Thajska, Thajci je taky moc nechtí, tak oni jsou tak na té hranici. A tam jsme zůstali asi 3 dny, protože tam nás uchvátil. My jsme tam byli tedy v době thajského nového roku a oni připravovali slavnost uvítání nového roku a oni měli oproti Thajcům ještě zase trošku jiné oblečení, bylo vidět, že to je prostě jiný, že jsou to jiní lidé, i když ten rituál tam probíhal podobně. My jsme jeden, jak to je několik dní, viděli thajskou část, kde postaví prostě takový žlápky, takový to měli už modernější z umělých hmoty, ale tady 2 dny vyřezávali opravdu z bambusu takovéhle žlápky, které tam postavili asi tak konstrukci do výši hlavy, dá se říct. A ty všechny žlápky se spojovaly, až se spojily do jedné nebo do 4 rour, tam za takový oltář, který byl před chrámem, a tam se všichni zhromáždili, donesli si takovéhle ve slavnostním ošacení takovéhle nádoby s vodou, kde měli květy a byliny, a lili to do těch žlápků všichni a tou vodou, která se vlastně zhromáždila ode všech, tak mili ty mnichy z toho místního kláštera, kde potom oni odešli, udělali ze svých těl most, aby špinavou nohou nemuseli do toho kláštera, a po těch tělech oni vlastně se vrátili do toho kláštera. To je velmi zajímavý rituál. Což bylo velmi hezké. Nejdřív nám nebyl nikdo schopen říct, kdy to vlastně bude, tak jsme tam 3 dny čekali, ale vyplatilo se to, určitě stálo za to. Bylo to velmi zajímavé.
někteří si tam místní teda posteskli, že toto je vlastně jediný takový rituál v jednu chvíli, a takový ta odvrácená strana toho je, že tam se teda všichni během toho těch 3-5 dnů polévají vodou. Takzvaně se zlejou, ale ne alkoholem. Ano, po celém městě jezdí dodávky, kde mají sud s vodou a lejou na všechny kolem jdoucí, a naopak na chodníkách zase sovaty lejou na ně. V zásadě v tuto dobu nejste schopna projít městem, aniž byste nebyla durch. Čili oslavit thajského nového roku, to je jedna velká vodní válka. Jedna velká vodní válka, což je právě ten trošku povzdech, že jeden taxikář místní nám líčil, jak to má být opravdu, že máte své rodiče a blízké tou vodou očistit a tím je připravit na nový rok, a že v dnešní době samozřejmě o ta mládež, že z toho je akorát vodní válka, ale tak to jsou asi všude stejné, že záleží, jak to kdo uchopí a jak to veme vážně. Každopádně Thajci, to jsou lidé, kteří se nejenom rádi usmívají, ale také velmi rádi slaví. Oni slaví tedy bujaře a několik dní v kuse, jestli jsem to dobře pochopila. Ano, taky vás pomalují barvou a jiných věcí se tam můžete dočkat během těchto dní. Tam pro mě bylo takový nejsložitější teda ubránit foťáky před vodou, ale člověk se zase chtěl klidně zúčastnit a být u toho, ale tak v tomto směru to bylo trochu náročné. Čili spousta svátků se určitě právě bude vázat k buddhismu, k uctívání všech těch budhů. Vy, když jste navštěvovali všechny ty jejich kláštery a chrámy, tak jste určitě mohli pozorovat, jak jsou vlastně Thajci věřící, jak uctívají toho budhu. Zaujaly vás některé prvky? Tak my jsme nebyli, nebo se nechtěli úplně nutit do těch míst, které byly intimní a pro ně, aby jsme tam neočumovali úplně, když to tak řeknu, ale tím, že je to pro všechny a každodenní, tak tam člověk vidí takovou opravdu tu denní víru. A to je na tom to hezké, že to není takové, že se jednou v neděli člověk oblékne a jde do kostela, aby se neřeklo, ale že tam tím opravdu žijí. A samozřejmě nejzajímavější bylo, když jsme v zásadě zabloudili, že jsme hledali nějaký výhled od kláštera na město a došli jsme k nějakému jinému, protože se značením je to občas složité, protože jakmile nejste v těch turistických oblastech, tak tam jsou nápisy jenom v thajštině a to bohužel pro vás není moc dobrá orientace. A podle teda, co jsme se doptali, tak jsme došli k jakémusi zarostlému klášteru mrňavému, kde byly asi 4 mniši, kteří teda zírali, kde jsme se tam ocitli. No a s nima jsme se pobavili normálně, jak jsme to zvládli vzájemně v angličtině, a taková setkání jsou právě ta zajímavá na tom, ta neplánovaná. Jsou každopádně nějaká pravidla nějakého chování při vstupu do těch klášterů, co by člověk třeba neměl dělat, asi nebýt zbytečně odhalený v nějakých tílka, sukně krátké? Tam určité kláštery je zakázáno vysloveně chodit v kraťasech a v tílku, ale už zase jsou na turisty let, kteří natolik připraveni, že jsou tam půjčovny před vchodem, že si půjčíte třeba sárong nebo tričko nebo cokoliv a můžete tam navštívit, a pak samozřejmě, když tam vystupujete s dostatečnou úctou, tak to není problém. Ostatně sárong jste přivezl na ukázku jako takový suvenýr z Thajska. To se nosí, předpokládám, na různé způsoby vázání kolem sebe, jako sukně, přes ramena. Sárong se nosí různě a nosí se teda spíše v těch jižních částech směrem k Indonésii. Ale já jsem ty sárongy teda velmi oblíbil, že to je pohodlné, a nosím je čas od času i v Praze, a když už jsem teda se otřepal a vyrazím občas i na nákup, tak jsem teda středem pozornosti, ale no, lidi nevědí, o co přichází, když ho nenosí. Musel jste také při nákupu tohoto sarongu smlouvat? Smlouváte v zásadě stále při každé příležitosti, takže určitě. Ale je to takový jiný typ smlouvání, než známe třeba z arabských zemí? Je to spíš takový, řekněme, usměvavější typ smlouvání, než že by člověk vysloveně šel po té ceně?
Tak já jsem v arabských zemích nebyl bohužel, ale to smlouvání je, jako nezažil jsem tam takové to, o co moje děti budou jíst, že jo, takové ty výstupy. Je to, myslím, normální běžný smlouvání, kde si myslím, že stejně ty místní samozřejmě to mají ještě za desetinu toho, co turisté, ale zase jsou na to zvyklí a smlouvání je taky takový hezký sport. Kam pro takový sárong nebo třeba právě pro takový polštář vyrazit? Jsou tam nějaké oblíbené trhy? V Thajsku je spousta trhů a víceméně tam dostanete všechno, na co si vzpomenete. Přijde mi, že se hlavně kupuje všechno na trzích, na trhách a zajímavostí jsou třeba plovoucí trhy, které jsou jak v Bangkoku, tak v některých městech okolo, což je do určité míry taky atrakce, ale i místní tam nakupují a je to zajímavé vidět, že všechno se tam odehraje vlastně na té vodě. No a vy si, co by nakupující, musíte pronajmout také nějakou bárku, nějaký člun, abyste se dostal k tomu prodejci, nebo si ho přivoláte k sobě a on připluje, řekněme, někam k nějakému molu a vy si vyberete, zaplatíte? Všechny možnosti jsou možné. Jednak se můžete projet na té lodi a oni s vámi objedou takové ty stánky na vodě, a nebo i podél vody je spousta stánků, takže všemi možnými způsoby. No a jak tak na to koukám, tak jste si určitě pochutnal a na jídlo si nestěžoval v Thajsku. No jídlo je v Thajsku další věc, za kterou tam člověk rozhodně by měl vyrazit, protože thajská kuchyně je výtečná. A jestli z nějakých cest horských třeba zhubnu cestou, tak v Thajsku se vám to rozhodně nepodaří. Výborný je, že tam můžete být vlastně na ovoci a jediný, co teda je potřeba si dát pozor, aspoň teda pro mě, já moc nemám rád pálivý jídla, takže ty, které řeknete zcela nepálivé, tak pro mě je maximum pálivosti, co zvládnu, takže hodně koření a hodně jídla jsou pálivá. No a je něco specifického, po čem se vám bude stýskat? Thajská polévka, nějaké dezerty, co vás tak nejvíc upoutalo? Tak konkrétní jídlo si asi nespomenu, ale obecně ryby, protože vždycky pro nás suchozemce, když se dostanete k moři, kde ty ryby jsou čerstvé, tak to je prostě úplně jiná úroveň. No a jestli pak jste si při placení dával pozor, abyste nezmuchlal, nežmoulal tu bankovku, kterou se v Thajsku platí? To nevím. Já se teď oklikou vracím tomu králi, protože právě thajský král je vyobrazen na té bankovce a oni, jak ho mají ve velké úctě, tak jsem slyšela, to je napsáno také v těch průvodcích, že turista by si měl dávat pozor, aby jaksi nehanil toho portrét král, aby ji nežmoula, přesně tak. Setkal jste se třeba i s tímhle, že opravdu turisté si musí dávat pozor, aby se chovali úctivě? Tak nesetkal jsem se, asi jsem platil v klidu, nezatížen touto nevědomostí, ale každopádně ví, že ho Thajci rádi mají, protože je tam vyobrazen podél silnic na všech možných billboardech, což by teda nemuselo být vůle lidu, ale myslím, že je oblíbený rozhodně. Po čem se vám osobně, co by fotografovi v Thajsku nejvíc stýská? Je to pěkné světlo, které tam mají, je to ta rozmanitost, že je stále co fotografovat? Možná lidé, kteří nemají problém s tím se nechat fotografovat? Tak vzpomínka na Thajsko je taková barevná, tak jako je Thajsko. A samozřejmě z hlediska fotografa krajiny, když se vám povede být někde v nějakou hezkou ranní dobu, teda, což ono to pak není žádná dovolená, ale musíte opravdu být skoro každý den před východem slunce na místě, které si vytipujete, aby prostě to světlo bylo měkké a příjemné, protože přes den, kdy je polední žár, tak toho moc nenafotíte. Zkrátka, být ve správný čas na správném místě, to je úděl fotografů a je to i úděl našeho dnešního hosta, kterým byl fotograf Pepa Středa. Tak já vám mnohokrát děkuji. Všechny zveme srdečně na vaši výstavu, která právě nabídne to nejzajímavější, to nejvoňavější a zkrátka to nej, co se vám podařilo v Thajsku nafotit. A budeme se těšit, že se na nás zase někdy příště přijdete podívat. Děkuji. Výstava právě
probíhá, takže na mých webovkách zjistíte, kde zrovna, a uvidíte tam tyto velkoformátové fotografie a případně můžete zabřednout i na kalendář, který je právě v tisku a který, myslím, protože je tam použito hodně různých textilí, sárungu a dek jako takové dekorace k těm fotkám, který to doplňují, tak se na ně můžete podívat taky. Zkrátka dobře, pestré Thajsko láká. Doufám, že jste se nechali zlákat i vy, milí diváci. Já vám mnohokrát děkuji za to, že jste byli s námi při dnešním dílu Travel Žurnálu. Podívali jsme se na skok do Thajska a budu se s vámi zase někdy příště těšit na viděnou.